Cena autoškoly Martinec byla odstartována. Sharp Jailer Valerie rychle na nohou a v tuto chvíli se ujímá tempa dosti v době, kdy koně poprvé probíhají prostorem cíle, mají před sebou jeden celý okruh Valerie, dále potom následuje Alpen Rose, zvnějšku si lepší pozici i Golden Warrior. Na začátku protilehlé rovinky Valerie a Sharp Jailer, vedoucí dvojice. Následuje Alpen Rose, Eternity, Steve, Golden Warrior a na posledních pozicích je to dvojice Rumělka a Nublipa. Sharp Jailer a Valerie hlava hlava na vedoucí pozici. Na konci protilehlé rovinky na dalších pozicích potom Eternity a Alpen Rose. Koně jdou do závěrečného oblouku před cílovou rovinou. V čele dostihu je stále dvojice Sharp Jailer a Valerie. Sharp Jailer možná mírně vpředu, možná o krk, ale v té méně výhodné vnější stopě, blíže na bariéře, je to Valerie. Následuje potom Alpen Rose, Eternity, Rumělka z vnějšku, rovněž tak Golden Warrior se bude snažit si polepšit pozici, Nublipa naopak na posledním místě, zhruba 250 metrů do cíle, Eternity při bariéře jde dopředu, společně s ní Alpen Rose, Eternity, Alpen Rose, Sharp Jailer úplně z vnějšku, Golden Warrior, tak to bude ještě souboj až do cíle mezi dvojicí Alpen Rose a Eternity. Alpen Rose nakonec první, Eternity na druhém místě, Golden Warrior třetí, Rumělka a Sharp Jailer, Valerie, Nublipa a Steve.